Takže čau lidi, dneska se projdeme XC na hlavní nádraží s trojbusáčkem. Ano, ahoj. Blikačka. Děkujem. Poděkovačka. Příští zastávka Budějovická. Urbanovej. Bez tak to je láska. Asi tak. Když jede 150, tak je možný, že pojede i tam ten Urban, což bude asi moje láska. Jen na 150 taky. Tak jedem. Taky nestihnem, no. No nic. A vidím tam Želevského, takže asi jo. Doufám, že nepotkáme Ebot. Ta jezdí tudy asi. Narvané obratiště, teda pauza. Další XCčko. Budějovická. Já nevím, ale se mi to vydrží, má jenom 4%.
měl přes noc navíc, ale jak jsme realizovali ráno ten, víš co? Já, když jsi mi poslal ten tvůj spoj, tak jsi měl 29%. Příští zastávka Pankrác. Jak ti to pak zmizelo? Pankrác, zavřená stanice. Protože já hrál celou cestu. A? Ne Roblox, já nehrál Roblox, ale co jsem že hrál, jestli znáš Schoolboy Runway. Jo, jsme to málem napálili na červenou. To je jedno. Mohli bychom se pak vyměnit, ne? Pošta. Tohle semafory. Tak přestaň natáčet, ne? Další XCčko. To je dobrý. Tak teď, kdyby se ti fakt vypnul. Kachna. Další XCčko. Pankrác. Právě jsme dohnali XCčko. Co? Právě jsme dohnali XCčko, Ano. které bylo před náma. Na druhé straně takom přijel taky. Příští zastávka Pražského povstání. Pražského povstání, to nejvíc jako... Stop. Jaha. Co to je za tramvaj? No, jako černá. Pustí? Ano, pustí. Další. A ta tramvaj ani nestaví. Policie nebo sanitka? Tam v dálce. Cukrávna. Je dohnale. Jo, bych se dal. Tak bychom mohli natočit 50-40, ne? Aha, počkej, co to je? Camp Tour. Camp Tour. Zajímavý. Co to je? Nevím, jaký kemp. Mimo jiné. Pražského povstání. Tady jednou také byla zastupka, to se ještě pamatuju. Jo, to si taky pamatuju. Tady. Pražského povstání. Teď nevím, jestli to byla výluka nebo co. Jo, byla to výluka. Příští zastávka Vyšehrad. Sama baterie. To vydrží. Aha, až na hlavák, jo.
pokračujeme, bacha. Pojď. Bum. Mám to. Tak. Pozor, děti. Policie. Vyšehrad. A když jsem měl od kamaráda minulou neděli, No. tak taky mi to umřelo, ten mobil. Tady jako úplně nezastavíme. Tamhle máš další spoj. Tady, to jsme my. Máš štěstí. Tak já mám, když se jezdí každou Minutu. tak minutu. A třeba na tu tabulu jako nevidím. To taky, no. Za jakou garáž by si chtěl jezdit? Já buď za Stivař, teda za Příští Kačerov, zastávka nebo za Nýté Řepy. Pavlova. Bych chtěl za Řepy asi víc. Mě asi za Klíčov, protože... Sice tam nemají Urban V, ale to asi nevím. Kde co? V Řepích. Klíčov má i elektriku, myslím. Jo, Klíčov má taky trolejbus na 58 a Řepy na 59. Já právě chci Klíčov, protože To počká, reálně, když dopravní podnik koupí ještě víc Urban V, tak to byl krásný výhled. na koleje. To taky. Naposledy jsem tady byl se školkou. Teda se školou. 1%? Teď se ti to vypne. To vydrží. Ano, vydrží 100%. Jak ten mobil držím. No nic. Ne, mně se to bylo, že dosažena maximálně velikost souboru. Aha. No, místo. A tam mám podle mě infinity místo. Tak se můžeme vyměnit, ne? Co mě? Že to by se stalo. Nebo nějak. A neběž. Chceš stát? Okay. S tím já, který tam čekal a nabíjel se místo toho mobilu. Kde jsi čekal? No, na počítači jsem hrál, až mi to zavoláš. Nýté Pavlova. No, až mi to nevadí, videj, mám dost náštěvnic. Nestihli jste první autobus, jde za vámi ještě druhý.
Ty auto. Jde Euro 5. Co? Že to je Euro 5. Já vím. Jak poznat, že to je Euro 5? Nevím. Hej, kdyby jsi byl řidič autobusu, tak bys čekal na dobijáče, nebo jim měl? Jak kdybych měl dobrý den, tak bych samozřejmě to... Já bych čekal za všech podmínek, ale kdyby měl zpoždění, tak bych nečekal. No taky no. Bude mít to. Že kdybych měl takové XCčko, tak je jasný, že jezdím každý 2 minuty. Muzeum. Kam já jsem strašně hledal tu zastávku. Jak jsem měl zpátky. Ona je teda vlastně... co to ona Kačerov, ty jsi strašně hledal. Ne, tam bylo. Jo. Já to tady znám. Takže... Hele, tramvaj. Si natočen. No, třeba. Muzeum. Přestup na metro A a C. Chcíplo nám to? Že chcíplo nám to, nebo? Já jsem říkal, že jo. No, asi. Si chceš sednout, že? Kde bolí nohy? Nebolí. To víš, co je lepší? Ty máš lepší kameru než já. To Protože mám nový mobil. Jsem ho dostal ke nánoskám. Já se budu mazat ty fotky, co jsem požádala. Mě vydáš a pak je smažeš. Vlak. Mohli bychom si pak našetřit nějaký vlaky? No. Ty mi čteš myšlenky. No, jenom jsem to udělal učitelce. A ona jakože, co? Hele, Vectron. Oblíbený. Vectron, další. A nejsou to regio, že? Ne, není. Bubenské. Vystupujeme. Policajní. No tady vystupujeme, jak je AR. Jo. Airport Express. Hlavní nádraží. Přestup na metro C, na linky S a další vlakové spoje. Konečná zastávka, prosíme vystupte. Terminus, please leave the vehicle.